Tak vážení a milí posluchači, já jsem trošku zkratil úvodní znělku, aby jsme zbytečně nemrhali časem. Já vás vítám při poslechu dnešního dalšího pořadu Studia Berlín Svobodného rádia a dnes vítám ve vysílání i Radka Kotena z SPD. Radku, dobrý večer, vítejte ve vysílání. Mnohokrát děkuji za pozvání a taky všem posluchačům Svobodného rádia přeji příjemný a ničím nerušený poslech. Tak, já jsem moc rád, že jste si na rádio, na dnešní vysílání udělal čas. Než se dostaneme k našim tématům, tak jenom dvě maličkosti. Ta první je samozřejmě, se týká našeho telefonu. Telefon číslo do studia 734 807 379. Posílejte SMSky v první polovině pořadu a po přestávce potom se budeme těšit i na vaše telefonické dotazy, který dneska doufám bude jich hodně. A za druhé, než se pustíme do povídání, tak já bych sem chtěl se vrátit ke včerejšku, protože, pardon, k úterku, mě už se ty dny tak strašně pletou. No, k úterku. Hrozně rychle to utíká, kdy díky SPD jsme se mohli podílet na organizaci semináře v Poslanecké sněmovně. Seminář tedy pořádala tradiční rodina, spolek tradiční rodina. Zaštiťoval ho pan doktor Zlínský z SPD jakožto poslanec a to téma se týkalo hlavně a zejména prosakováním a nyní už velice tvrdým a nekompromisním protlačením té genderové a LGBT ideologie do školství, což je obrovský problém. Já bych k tomu tady měl ale pár poznámek z úst právě třeba pana Zlínského, ale i Tomia Okamury, který tam hovořil, protože Tomio Okamura, teda předseda hnutí SPD, zahájil ten seminář a ve svém úvodu poukázal na nejnovější tvrzení odborníků, a to tu, že pohlavní zmatenost je stejně silně nakažlivá jako některé virové nemoci. Objevují se ve vlnách a zase mizí. Tomio Okamura tím připomněl například mentální anorexii nebo bulimii, což bylo fenoménem z 90. let, jestli si na to všichni pamatujete. Taky to bylo velký boom. Děvčata se tím nechávala vlastně unášet, protože jim v médiích a ve školách a na plakátech a v kinech a všude byly představovány ty modelky, které byly vychrtlé, kostnaté a ta děvčata propadala potom tomu, že chtěly vypadat jako oni. On to nebyl jediný důvod, ale takovej z těch hlavních, o kterým se pořád hovořilo. No a s tou genderovou ideologií je to prostě podobné. Děti se učí nápodobou a pokud jim budete předkládat, že oblíkat se za druhý pohlaví a měnit si pohlaví je skvělý, tak to prostě budou považovat za in a budou se tomu chtít přiblížit. Nicméně, Tomio Okamura tam prohlásil jednu věc, která mě zaujala. A to tu, že on se nejenom odvolal na praxi v mnoha zemích světa, kde byla již tato propaganda zakázána. Já jsem tam měl mapy, kde jsem to ukazoval, které země a v jakém počtu. Ale Tomio Okamura prohlásil, že SPD připraví program, který tuto propagandu zakáže, tak, jako ji zakázali právě například v mnoha státech ve Spojených státech amerických, nebo i u nás tady v Evropě, myslím, že to bylo Rumunsko nebo Bulharsko, které na tento zákaz má přímo v zákonech. Takže já tímhle s tím SPD v tomto směru tleskám a já doufám, že se vám to, pane Kotene, to je taky samozřejmě na vás, že se vám to podaří prosadit, protože jinak,
jinak prostě ty děti budou tady opravdu trpět tak, jako trpěli donedávna ještě v Anglii, kde prostě se rozřezalo, já to řeknu úplně tak, jak to je, v Tavistoku na 9 000 dětí a teď ten Tavistok čelí 5 000 žalob. Jo, takže jako ono 5 000 dětí prostě zmrzačených a poznamenaných do konce života není zrovna nějaká legrace. No a pan Zlínský, tak ten to vzal z té velice odborné, z toho velice odborného směru, z lékařského směru, takže kdo budete chtít, tak vůbec poprvé máme, nebo je tento seminář i v archívu, ve videoarchívu parlamentu České republiky, takže si ho tam můžete dohledat. Pane Kotene, já jsem hrozně rád, že SPD se tomu tématu vehementně a dlouhodobě věnuje a že podporuje ty iniciativy v tomto směru, protože já bych jsem očekával, a řeknu to úplně natvrdo, že stanoviska a ty veřejné akce bude tady prosazovat a bude tady plnit nebo nějakým způsobem organizovat KDU-ČSL, která se profiluje jako křesťanská, jako konzervativní a přitom KDU-ČSL třeba právě sedí ve vládě a schválilo se to manželství pro všechny, nebo no, to se to tak nemenuje, ale prostě jsou tam špatné body. Co vy říkáte na to, že ty staré strany takto naprosto selhaly a zradily svoje voliče? No, je to skutečně na pováženou, protože já bych očekával v KDU-ČSL jako konzervativní stranu, nikoliv jako hnutí, které je progresivní a bude podporovat takovéto věci. Já si myslím, že by si měli vzpomenout tedy na ty přikázání, tak jak jsou napsány. Ale bohužel mám pocit, že to vedení KDU-ČSL a i členská základna se v podstatě chodí jenom vždycky, když má potřebu vyzpovídat ze svých hříchů, ale bohužel se tím desaterem neřídí. Jo, to za prvé. A za druhé, co se týká indoktrinace dětí ve školách a médiemi a sociálními sítěmi, ta je skutečně obrovská. Financují to samozřejmě nadnárodní nevládní neziskové organizace, které jsou napojeny na ty fondy, které je vlastně financují ze zahraničí. No a ministr školství Beck tomu jde vyloženě naproti a zavádí právě tuto genderovou agendu do povinné výuky už na základních školách. Já si myslím, že to je naprosté neštěstí, takový ministr školství. A my samozřejmě máme odborníka, co se týká školství. Je to Zdeněk Kettner, který v podstatě má obrovskou praxi, co se týká výuky na těch základních školách. A on tvrdí, že v podstatě ty děti jsou jako tvárný materiál, to znamená, co z nich vymodulujete, to z nich bude. To znamená, pokud jsou od mládí indoktrinovány zvrhlými ideologiemi, tak bohužel v případě, že nezasáhne rodina, tak ty děti pak mohou mít psychické problémy. A na tom se samozřejmě shodují i psychologové a psychiatři v celé České republice, že to mentální zdraví těch novějších a novějších populací se čím dál tím víc zhoršuje. Je to právě i díky sociálním sítím, díky indoktrinaci právě v těch už i základních školách, nebo i na středních školách a na vysokých školách. A pak dochází skutečně k tomu, že všechny ty novější a novější generace jsou čím dál tím míň odolné proti nějakému stresu nebo proti tomu, že dostanou třeba špatnou známku, tak to dítě je schopné v podstatě ten problém řešit naprosto nevhodným způsobem a já si opravdu nemyslím, že to je správný směr výchovy té mladé generace. Takže nás čeká opravdu mnoho práce, jak tedy na co se týká školství,
My bychom velice rádi převzali vládní odpovědnost, protože toto, co předvádí nyní už čtyřkoalice, to je spíš nezodpovědnost. A já vůbec nechápu, proč by třeba děti v dějepise se měly jaksi zabývat dějinami, jo, co tam chce přidat třeba pan ministr Beck, v souvislosti s genderem. Jo. To opravdu mi nedává smysl a kdo to vymýšlí, tak opravdu v té hlavě toho mnoho dobrého mít nemůže. Já bych to řekl asi expresivně, co tam asi má v té hlavě, ale na druhou stranu si myslím, že plní nějaké zadání. A co se Ano. týká pana doktora Zlínského, tak on je ze Zlínského kraje navíc, Ano, takže ano. to je taková naše hříčka přírody, když to tak řeknu. A pan Zlínský se snaží vždycky dostat věci na kloub, až za hranice toho, v těch souvislostech, které si třeba uvědomují ostatní lidé. Takže jeho semináře jsou vesměs perfektně připravené, jsou tam odborníci z celého širokého spektra a většinou ti lidé, kteří na ten seminář přijdou, tak z toho mají opravdu zážitek a dozví se tam mnoho nových věcí. My jsme třeba s panem doktorem pořádali seminář ještě na téma bezpečnostní hrozby budoucnosti, kde jsme se třeba zabývali i možným blackoutem. To byl taky velice zajímavý seminář, ale ještě si myslím, že bychom měli uspořádat další seminář, který by se měl jmenovat Doba po elektromagnetickém pulzu, protože kdo se tímto někdy zabýval, byť jenom na teoretické úrovni, nebo kdo má elektrotechnické vzdělání, tak ví, že v podstatě všechny polovodiče a všechno, co je na bázi polovodičů, by v podstatě přestalo existovat. Takže bychom se velice pravděpodobně ocitli v době kamenné se všemi důsledky pro naší civilizaci. A to si myslím, že bude celkem zajímavý seminář. Určitě ho připravíme v dohledné době. A je to i zajímavé téma z toho důvodu, že se tím například zabývá poměrně početná skupina republikánských senátorů. Aha. A tam teda oni konstatovali na půdě senátu, že v podstatě elektromagnetický puls, aniž by se stalo cokoliv jiného na Zemi, tak by mohl v horizontu 1 až 2 měsíců zabít 9 z 10 Američanů. Takže myslím si, že je to poměrně velká hrozba a myslím si, že je potřebné o tom mluvit, protože v případě, že o tom nebudeme mluvit a stane se to, ať už z jakéhokoliv důvodu, tak opravdu nemáme mechanismy. Oni by totiž nejezdili ani vozidla, vyjma snad Pragy V3S, která je čistě mechanická, Ano. tak možná ještě některé starší Tatry, které by se daly nastartovat klikou, ale jinak všechno, co by bylo na elektřinu, tak by v podstatě nefungovalo. S tím, že bychom si nevybrali peníze z bankomatů. No v podstatě museli bychom se vrátit k výměnému obchodu, nicméně i to zásobování by selhalo, vzhledem k tomu, že jsme tady nastaveni jaksi korporátně. Takže nemyslím si, že by to byla dobrá situace a budeme se tomu věnovat v nějakém z příštích seminářů s panem Zlínským. Tak to je perfektní. Já doufám, že ten seminář zachytím, abych se taky přišel podívat a poslechnout si. Oni Američani vůbec mají trošku jiné zkušenosti než my tady v Evropě. Jak jste zmiňoval třeba ty blackouty, tak my víme, že v New Yorku byl blackout, jo, kdy prostě 3 dny nebo 3. den, tak tam všecko už kolabovalo a bylo tam i dost jako obětí na životech a tak. Takže určitě se budu snažit ho nepropásnout. My ale, Radku, půjdeme teď na téma, které máme nebo vy ho máte připravené. A to jsou žaloby na SPD od Pirátů. Protože my víme, že samozřejmě díky té kampani předvolební, kterou SPD dělalo, tak se v určitých kruzích setkaly ty plakáty s nepochopením. Výrazně tam dominoval zejména ten plakát s tím importem lékařů, nebo nevím teď, jak to tam bylo přesně formulováno. Chirurgové ze zahraničí, Ano, takzvaní. chirurgové ze zahraničí.
Tam byla medializována nějaká žaloba, já už se přiznám, si to moc nevybavuju, ale ono je toho poněkud více, tak nám prozraďte, o co jde. No, je to v podstatě jednoduché. Vzhledem k tomu, že ta kampaň byla poměrně úspěšná pro SPD a pro Piráty byla méně úspěšná, nebo skoro bych si nebál říct, že z 95 zastupitelů mají dva nebo tři, tak to je poměrně propad. Nicméně oni podali na tu naší kampaň nějaké žaloby s tím, že se chtějí domoci toho, aby zastupitelé zvolení za SPD nebyli zastupitelé. Jo, to, anebo chtějí v podstatě dosáhnout nějakého precedentu, který by později mohli využít třeba v dalších volbách do parlamentu. Je to o tom, že nejvíc jim vadil tedy Černoch. A samozřejmě jim vadila i ta rodina, ta normální rodina a jaksi věřící rodina jim vadila taky, to musím říct. Všechno bylo tedy přidáno a zabaleno, kompletně zpracovali to nějaké jaksi pražské advokátní kanceláře, které vysoce pravděpodobně vedou aktivisté v tomto směru. No a bude se teda jednat o to, zda tedy to byla kampaň, která by se neměla dělat tímto způsobem. No, ale já si naopak myslím, že je naším úkolem upozorňovat na ty nešvary a upozorňovat na možné věci, které by mohly nastat. A my jsme v podstatě měli toho chirurga s tím nožem, který byl tmavé pleti. No a začaly prostě chodit první žaloby, no a v té chvíli se stalo to neštěstí Solingenu, kde tedy v podstatě se takovéto události staly a bohužel v tom Německu, a to vlastně Zdenku víte, že v Německu je to bohužel na denním pořádku Ano, a ano. německé bezpečnostní sbory s tím mají velký problém a mnoho německých policistů už bylo také pobodáno, dokonce ubodáno, Ano. takže ten pohár trpělivosti skutečně přetekl. A to, že SPD upozorňuje na tyto problémy v souvislosti s migračním paktem, to si myslím, že je naprosto, naprosto legitimní. Zrovna tak, jakože my nechceme v rámci i toho semináře tady zavádění nějakých ideologií pro děti školního nebo předškolního věku. A proto jsme třeba na ten plakát dali rodinu, kde rodina je muž, žena a děti. Takže nevím, co na tom Pirátům vadí, ale osobně si myslím, že ty žaloby by z toho jejich hlediska mohly někde přinést nějaký precedens, což pravděpodobně nepřinesou. Ale hlavně Zdenku, víte, jak mi to připadá, No. že ty teplé místečka náměstků a dalších funkcí, které jsou obvykle uvolněné, tak těch 100 tisíc a to služební auto jim bude prostě chybět. Takže prodloužit si to o měsíc nebo o dva, to je asi fér, ne? Podle Pirátů, kteří teďka se tváří jako nová opozice. Takže v těchto krajských volbách to skutečně dokázali, jak to vlastně je, a ty žaloby na naší kampaň to jenom dokládají, že vlastně jim o nic jiného nejde, než si udržet to koryto ještě měsíc nebo dva navíc. Ano. Piráti, zelení a vůbec tato progresivní, já to nerad nazývám, ale prostě je to zažitý pojem liberální, tyhle ty liberální struktury, tak oni jsou velice radikální, jsou a dokázali to i výsledky voleb, nejenom tady u nás, protože tam Piráti teda propadli pěkně, ale třeba i právě ti zelení propadli drasticky v Německu a i v jiných zemích, jo? Takže lidi nemají, ať jsou na té nebo na té straně, lidi nemají rádi radikalismus. Prostě nemají. A tyhle ty strany už to prostě přeháněli takovým způsobem, že ty lidi je dali na stranu. Ale vy jste tady
Radku hovořil o té migraci a já se u ní trochu zastavím. Protože ve středu, tedy včera, měli společné jednání Fiala a Tusk. A mimo Ukrajiny a těchto z těch věcí tak diskutovali hlavně o takzvaném společném postupu v oblasti migrace. A Fiala na tiskové konferenci potom zdůrazňoval, že musíme být asertivnější v přístupu ke třetím zemím. A Tusk ten dokonce plánuje v tuhletu sobotu představit nějakou dlouhodobou migrační strategii Polska, kde se i s Fialou shodl na potřebě udělat v otázkách nelegální migrace více. Ale ono je to takový neurčitý. Oni něco říkají a v podstatě neříkají nic. Nicméně tady kritizují ty dlouhodobé kontroly, hraniční kontroly Němců, kteří Němci zavedli. A je logické, proč je zavedli. Byl to politický tah kamarádky, já můžu říkat kamarádky, ministra vnitra Rakušana Nancy Faeserové, kdy vlastně, jak se hovořil o tom Solingenu, a to byly i předtím další případy, každý den se v tom Německu něco děje, tak ta vláda německá čelila takovému obrovskému tlaku, nejenom z řad veřejnosti, ale už i z řad mainstreamového tisku, kdy tedy populisticky mají zavedeny ty kontroly na hranicích, třeba i s Českou republikou. Nicméně je to populistické gesto, a to já zdůrazňuji, je to politický populistický gesto, který vůbec nic neřeší. Zajímavý je ale tady k tomu Španělsko, protože tamní premiér Sanchez chce uspíšit začátek platnosti toho nového migračního paktu, o kterém jste před chvílí mluvil, a to na léto příštího roku. A to proto, že Španělsko letos zaznamenalo velice silný nárůst počtu přicházejících migrantů. A opět je to politicky, vláda kvůli tomu čelí velmi ostré kritice ze strany opozice. To znamená, že já tady vidím souvislost, aniž bych musel jako přesně vědět, o čem se Fiala s Tuskem bavili. Můžete se k tomu nějak vyjádřit? Tak určitě mohu. Já ještě se vrátím zpátky kousíček k těm liberálním stranám, protože ono to i tady do toho jakoby zapadá. Mm-hmm. Já jsem zachytil informaci, že Mikuláš Peksa z Pirátské strany by chtěl založit v České republice novou liberální stranu, která by se měla jmenovat Progresivní Česko. Ona podobná Ježiši. Strana existuje ano. i na Slovensku. Všichni víme, co pan Šimečka tam předvádí. Ano. Takže myslím si, že tohle to bude jedna z dalších stran, takzvaných liberálních, která nám sem právě bude tlačit pod tlakem ty migranty. Hmm. Jinak co se týká toho, co jsi říkal, tak tam je naprosto evidentní, že ty státy, které sousedí nějakým způsobem nebo mají pobřeží a mohou tam z té subsaharské Afriky nebo z těch okrajových států proudí ti migranti, tak oni by se jich velice rádi zbavili. Místo, aby hlídali ty své hranice, tak oni v podstatě je tam přijmou a pak by je rádi přeposílali někom dál. Nicméně pro Českou republiku by to znamenalo buď zaplatit ročně za každého nepřijatého migranta a na pořád půl milionu korun, což by bylo pro rozpočet naprosto likvidační. Ono to vidíme už i nyní, protože zde máme mnoho lidí v režimu strpění, takzvaně v režimu mezinárodní ochrany. Ano. A stojí to český stát obrovské peníze. A o ty další peníze, které bychom měli za nepřijatého migranta, tak by to samozřejmě narůstalo exponenciálně. A co se týká toho počtu, no tak ten počet není sice konečný, ale bylo by to minimálně 30 000 migrantů každý rok do České republiky.
A co se týká uprchlíků z Ukrajiny, tak ti by se do toho nepočítali, protože mnoho z těch lidí tady chce zůstat, to znamená, požádají si o nějaký přechodný pobyt, pak teda už ale nebudou dostávat tu podporu, nicméně oni zde mohou zůstat, ale pak už se nebudou započítávat do těch kvót, které máme vlastně nebo na ten počet těch migrantů. Jo. A může se vlastně České republice stát, že příští rok už sem přijde 30 tisíc podobných migrantů, jako jsou ti, kteří jsou v Německu a působí tam obrovské bezpečnostní riziko pro ty občany, kteří žijí v Německu. A tam je právě největší problém, oni se nás ptali pořád, jako že to je celostátní kampaň a že to není krajská kampaň, ale ona to je krajská kampaň, ano. Protože kam by asi ty migranty dali? No do jednotlivých krajů je přerozdělí. No jistě. No to znamená, že každý kraj, každá obec se s tím bude potýkat a bude se potýkat s obrovským bezpečnostním rizikem pro občany, kteří tam žijí v tom kraji, anebo v té obci. Takže není to tak, že by to bylo celostátní téma, samozřejmě, že je, nebo jenom celostátní téma, ale samozřejmě by s tím trpěli všichni občané v České republice, v spoustě obcí a ve všech krajích, protože by to bylo přerozdělováno samozřejmě nějakým způsobem plošně do těch jednotlivých krajů a samozřejmě i podle ubytovacích kapacit. Takže to si myslím, že je naprosto evidentní a SPD s tím naprosto nesouhlasí. Měli bychom, kdyby vláda byla co k čemu, tak by požádala podobně jako Slovensko nebo Maďarsko o výjimku z migračního paktu. Pak bych to chápal, že tedy Fiala chce dohodnout něco lepšího, ale pravý opak je bohužel pravdou. Takže už je potřebné co nejdříve ukončit tuto vládu a sociální. Já v tom shledávám právě tu iniciativu teďkon toho Tuska a toho Fialy. Já ji shledávám v tom, že oni se budou snažit právě podpořit ty kroky například Španělska, ještě dokud je minimálně Fiala ve vládě. Já se toho velice obávám, jo, protože potom není samozřejmě cesta vůbec cesty zpátky. Takže uvidíme. Jo, a jak jste hovořil o tom statutu strpění, tak k tomu jenom dodám, že tenhle ten takzvaný statut strpění, to zase okopírovali od Němců, ale to už bylo, myslím, snad za Babišovy vlády. Tam se to bylo, no, ale ono se to zneužívá. Ano, kvůli tomu se to schválilo, aby se to zneužívalo. A v Německu se to jmenuje Duldung a taky je to tam opozicí velice, velice silně kritizováno. Takže to je jenom pro dokreslení. Ta migrace, my se jí teda jako stát úspěšně ještě bráníme. Není tady v takovém rozsahu, teď myslím z těch afrických zemí, jako je například v tom Německu, ve Francii a v dalších zemích. I když ty severské státy, jako je Švédsko, Finsko a další, tak ty teď tak zpřísňují zákony v těch posledních měsících, tak zpřísnili zákony. Dokonce tam mají i domluveny s různýma těma zeměma třetíma, těma zeměma původu, navracování těch migrantů a podobně. A Radku, mě to nedá, ale víte, my tady v České republice něco roky v podstatě bráníme nebo se k něčemu nepřipojujeme. A teď s touhletou fialovou vládou my doháníme to, co se na tom západě vlastně neosvědčilo a kde ten západ, to teďkon neříkám, že celý, ale ty hlavní státy, tak vlastně od toho dává ruce pryč a otáčí to naspátek a my s tím začínáme. Proč tomu tak je? Vždyť je to úplně postavený na hlavu. Já se obávám, že tato vláda pouze plní nějaké cizí zadání pro cizí moc a rozhodně nepracuje pro občany tady toho státu.
A mohli jsme si všimnout, že i v Německu, tam, kde tedy ty volby už se otáčejí a voliči začínají volit AfD opravdu ve velkém, a oni říkají, no ale musíte udělat koalici s někým jiným, to přeci není demokratická strana, no tak, tak jako jestli nemají v Německu demokratické volby, oni vždycky onálepkují toho, kdo se jim nelíbí, že není demokratický, nebo že je takový, nebo makový, Ano. jo. A ty kontroly podle mě Němci udělali z toho důvodu, že tam budou probíhat ještě další volby. No a já jsem jenom zvědav, kdy Vítek Rakušan vystoupí zase v šatně v nějakém promo videu a bude říkat, kluci, tak tohle nebylo dobrý. A odejde z vlády. Jo. To by mě opravdu zajímalo, na kdy to je načasováno. Bude to muset být podobně, jak to bylo před krajskými volbami, kdy se tedy vymezil a jezdil na ty debaty takzvaně bez cenzury, kde tedy slíbil policistům a hasičům, že jim přidá 10% od 1. října. No a co se nestalo, nepřidá jim ani korunu. A ten příští rok, kdy mají slíbeno tedy přidání 5%, tak 5% dostanou jenom ti nejméně příjmoví. A čím vyšší odbornost a platovou třídu ti policisté mají, to znamená zejména ti policisté, kteří slouží delší dobu, tak tam to jde samozřejmě z těch 5% až na 2%. A u hasičů to samé. Takže já se obávám, že Vítek Rakušan tady totálně rozloží zapříčiní exodus policistů a hasičů ze sboru pryč, protože v podstatě já, když se bavím s hasičem, který je jako velitel v podstatě toho zásahu, no tak on říká, no tak já mám 35 tisíc jako hrubýho, no a tak když půjdu do Lidlu, tak já snad budu mít víc, jako jo. A je to strašně odpovědná, náročná práce, kde oni skutečně riskují svůj život. Tady zachraňují hodnoty, vyprošťují lidi zavarovaných vozidel, samozřejmě setkávají se mnohokrát se smrtí tváří v tvář, a tohle to jim jako Rakušan udělá. A ještě on v debatě předvolební mě se odvírala kudla v kapse, protože tvrdil, že dostávají stravenky tyto bezpečnostní sbory. Jo. Ale zapomněl dodat, že od 1.1.2024 mu nebylo líto jim zebrat těch 640 korun a oni nemají ani korunu stravenku. A on ještě drze vykládá v televizi, že ty stravenky jim zůstanou na pořád. No tak jestli nulová cena stravenky jim zůstane na pořád, tak to je super. To, za to si určitě koupí aspoň rohlík se šunkou. Jo? Takže takhle to vypadá s ministrem vnitra a s populismem. Jako nejhorší je mít záchranné složky ve státě podfinancovaný. To je bezpečnostní riziko pro stát. A to představuje dle mého názoru právě Rakušan. Než se dostaneme ale k tomu, o čem jsem chtěl mluvit s vámi, protože vy jste v novém výboru, tak mě zajímají informace, tak ještě jednu věc, která se týká SPD a těch, řekněme, bojů proti SPD. Tomio Okamura má totiž zaplatit pokutu za urážlivý výroky, a to 20 tisíc korun kvůli tomu, že přirovnal místo předsedu sněmovny Bartoška z KDU-ČSL k novodobému Hitlerovi. No a o této sankci nebo pokutě rozhodl sněmovní mandátový a imunitní výbor. A Tomio Okamura se hodlá proti tomuto verdiktu výboru odvolat k plénu sněmovny. Bartoška samozřejmě má v uvozovkách politický orgasmus, že se mu tohleto povedlo prosadit. Nicméně Tomio Okamura tvrdí, že nepřirovnával tedy Bartoška k Hitlerovi jako osobu, ale k jeho dikci. A jak vy to vnímáte? Protože tam bylo více, řekněme, excesů v minulosti, kdy právě tento výbor mohl rozhodovat třeba i u poslanců ANO a i u jiných poslanců za nevhodné výroky ve sněmovně. Nikdy o ničem nerozhodoval, vždycky to se zametlo. A najednou, když Tomio Okamura prostě něco jako prohlásí, tak hned na něj skočej. To je prostě takový divný. Já si myslím, že
toho, co řekl Tomio, tak samozřejmě řekl, že dikce pana předsedajícího mu připomíná novodobého Hitlera. Jo. Dikce. Takže tam si myslím, že to je, v podstatě na tom konkrétním výroku a na tom, jak to ten člověk cítí. A samozřejmě musím podotknout, že v té chvíli, kdy se to okřikování dělo, tak mě to připomínalo taky určité projevy, které byly přednášeny takovou dikcí, jako jsme byli schopni vidět třeba v černobílých dokumentárních filmech z těch 30. 40. let. Takže já se Tomiovi ani nedivím na jednu stranu a na druhou stranu si musíme říci, že platí ve sněmovně poměrné zastoupení všech stran, ať to jsou výbory nebo komise. No samozřejmě, pokud tedy vládní strany mají většinu, tak i v těch výborech a komisích samozřejmě mají většinu stejně jako ve sněmovně. Takže není zas takový problém proti opozici vytvořit takové usnesení a prohlasovat ho, aby samozřejmě došlo k tomu, k čemu došlo. Takže to je jenom pro vysvětlenou, jak funguje parlamentní demokracie, tak v případě, že vládní strany se dohodnou mezi sebou, že to prohlasují takto na tom výboru, tak i kdyby opoziční strany, jako je ANO, SPD a tak dále, dělali nevím co a stavěli se na hlavu, tak ve finále oni úplně se stejnou razancí a arogancí, jako to dělají na plénu poslanecké sněmovny, tak si prohlasují v podstatě to svoje usnesení a na opozici vůbec neberou nějaký zřetel. Dobře. Tak a teď přejdu k té otázce, kterou jsem vyslovil před chvílí. Vy jste v novém výboru, tak já bych vás poprosil, Radku, abyste představil posluchačům, v jakém a jaké tam máte zajímavé a nové zkušenosti teďkon. No tak díky krajským volbám a jaký byl výsledek tady na Vysočině, tak se nám podařilo dohodnout vzhledem k tomu, že máme téměř totožné programové priority v kraji Vysočina, tak se nám podařilo domluvit s dvěmi koaličními partnery, tedy s vítězi voleb ANO a potom ještě s dalším koaličním partnerem z ČSSD, které zde bylo také úspěšné na Vysočině, tak se nám podařilo vytvořit trojkoalici, která má většinu, to znamená většinová trojkoalice. Máme tady podepsanou koaliční smlouvu. A právě tady na Vysočině je to poměrně unikátní z toho důvodu, že jsou plánovány velmi strategické stavby. Je zde plánovaná dostavba jaderné elektrárny Dukovany v nějakém horizontu 10-12 let. A samozřejmě na to navazují různé přípravné práce, ať už to jsou obchvaty měst, obcí, nebo budování nějaké infrastruktury pro ty dělníky, kteří tam budou pracovat. A samozřejmě není to práce jenom na 4 roky, kdy teda budu mít mandát ty 4 roky, ale je to práce na delší dobu, protože bude nutné tedy zajistit pro tu spoustu dělníků, odhaduje se, že tam bude v určitých chvílích až 10 000 dělníků, plus třeba k ním přibydou nějací rodinní příslušníci v případě, že se sem přestěhují jako rodina, ono by to mělo i stabilizační bezpečnostní přesah, tak vlastně i při tom budování té infrastruktury tady bude potřebné vytvořit to zázemí, ale také, aby nedocházelo k zhoršení bezpečnostní situace pro ty stávající obyvatele té lokality, tak bude nutné samozřejmě i posílit ta bezpečnostní opatření a myslím si, že to je právě to, co musíme řešit právě na kraji, protože z Prahy nám to nikdo za nás nevyřeší a myslím si, že to bude velmi zajímavá práce, i to plánování, načasování a tak dále, takže Já se na to vyloženě těším a doufám, že na tom budu spolupracovat s dalšími spolustraníky nebo s dalšími koaličními partnery, protože myslím si, že ta elektrárna
v Dukovanech. Ona měla původně plánovanou životnost 35 let. Ono teď už jí o 4 roky překročila a ona ještě minimálně 10-15 let bude muset vydržet, protože ty předchozí vlády a i opoziční strany poměrně dostavbu dlouho blokovaly i výběr vlastně dodavatele té elektrárny. Dokonce kvůli tomu tady byly určité kauzy, já je nechci jmenovat, ale všichni si to pamatujeme. Ano. Takže zůstali v podstatě pouze tři ti zájemci o tu stavbu, to znamená Westinghouse, Jihokorejci a plus Francouzi. Jo. Jo. Nakonec vláda vybrala asi z toho, co bylo, nakonec Jižní Koreu, která by mohla dodat ty reaktory o tom jmenovitém výkonu, tak jak je to potřebné. A musíme si také říci, že právě ty nové reaktory nahradí ty původní, které jsou a bohužel už přesluhují. Ne Jo. dosluhují, ale přesluhují. Takže musím tady říct, že to, co tady vytvořili ještě v tom minulém režimu, kdy náš průmysl byl opravdu na špičkové úrovni, tak v té době za těch 10-15 let myslím si, že budeme potřebovat spoustu odborníků i tady v České republice, protože z těch 60% by na to měli participovat naši dělníci. A protože my jsme již ztratili tu schopnost samostatně stavět takovéto velké technologické celky, tak já si myslím, že i v rámci té dostavby my se musíme připravit na to, abychom na Vysočině měli odborníky, to znamená, aby už nyní tady byly zřízeny odborné školy s tímto zaměřením, třeba v Jihlavě na Politechnice a podobně, a i střední školy, což kraj samozřejmě může a má to i tento přesah, a abychom si ty odborníky za těch 15 let vlastně dokázali vyrobit a měli už nějakou praxi, jaksi s prací podobnou. Jo? Takže Ano. to si myslím, že je právě i ten běh na tu dlouhou trať, který nemůže trvat jenom ty 4 roky, ale musí trvat kontinuálně od nynějška až tedy do té doby, kdy se ta elektrárna začne stavět. Tenhle A to problém. bude právě součástí toho bude právě i ten výbor, který bude koordinovat všechny tady ty věci. Tenhle sem problém mají právě Němci, protože tahle ta zelená vláda nechala ty jaderky povypínat. Ty měly nejmodernější a technologicky nejvyspělejší jaderný elektrárny na světě Němci, jo. Ten Izar 2, Emser a další. Tak teď už teda to bourají, že jo, ty elektrárny a tak. A To víme. to by nešlo spustit znovu. To už nejde spustit, ne, ty elektrárny spustit nejde, ty elektrárny se rozebírají a v podstatě se likvidují. Já teda jsem trošku překvapený tím, jakou rychlostí lze takovou elektrárnu začít rozebírat a bourat, když za normálních standardních okolností a předpisů bezpečnostních ta jenom vypnutí té elektrárny, tak normálně trvá roky, že jo? A oni to zvládli během několika jako měsíců, jo? Takže tady je prostě jasně evidentní, že ten zájem a ten tlak tam byl evidentní na tuto energetickou sebevraždu Německa. Každopádně Němci mají ten problém, o kterém vy jste hovořil. Oni už nemají v Německu žádné odborníky, kteří by byli schopni elektrárnu postavit. Já když jsem se bavil s panem Štěpánem, tak ono, že i ty elektrárny bourají, není zas až takovej problém. Největší problém u jaderných elektráren je vybrat správný místo a kde postavit teda ty základy. A ten zbytek potom, to už se prostě dostaví. Jo, stojí to peníze, všechno, ale už to není problematické. Největší problém je vybrat to vhodné místo. No, takže uvidíme, ale ať je to, jak je to, já jsem rád, že
té dostavbě těch té elektrárny dojde, protože Němci tu elektřinu potřebovat budou. A teď moje otázka na vás zní. My jsme podepsali samozřejmě Lisabonskou smlouvu. Václavu Klausovi dávám za velký plus, že ji tehdy velice kritizoval a bránil se tomu jí podepsat s tím, že ta Lisabonská smlouva bohužel Českou republiku zavázala k tomu, že jsme se vzdali částečně suverenity právě nad naší energetikou. Vysvětlím to úplně přesně. My jsme tou Lisabonskou smlouvou vlastně předali částečné rozhodování v naší národní energetice na Brusel. Takhle to přímo v té smlouvě stojí. A já nevím, jestli jsem to slyšel od vás nebo od koho, každopádně je to tak, že sice Unie nám povolila, protože my musíme, díky Lisabonské smlouvě, my se musíme dovolovat na to, jestli můžeme dostavovat nebo nedostavovat nebo stavět nové elektrárny, tak dovolila, ale s tím, že ta elektřina, která se vyprodukuje, tak my musíme prodávat přes tu lipskou burzu. Takže stejně ta elektřina bude pro nás nejdražší, no a pro Němce bude nejlevnější. Dá se tohleto vůbec nějak změnit, když jsme takhle zavázaný vlastně tou Lisabonskou smlouvou? No, on to v podstatě velmi rád odsouhlasil nynější premiér Fiala, takže já jenom doufám, že s tím bude něco dělat, protože nemá skutečně smysl tady budovat elektrárnu proto, abychom veškerou elektřinu prodávali přes lipskou burzu. To je naprostý nesmysl a jenom to zvyšuje, ale brutálním způsobem, ceny energie pro naše občany. Samozřejmě i to výpalné v podobě emisních povolenek, které tedy Bruselu slouží jako velmi dobrý příjem pro to, aby tam mohli ty peníze takzvaně prohýřit úplně na zbytečné projekty, tak, a které nemají se zeleným údělem vůbec nic společného. Ty peníze jdou prostě do černé díry, kde se okamžitě ztratí. Černá díra je kosmický útvar nebo útvar ve vesmíru, který pohltí úplně vše. Ano. Aniž bychom se s tím ještě někdy setkali, takže podobně to je teda i na Ukrajině, ale zejména ten Brusel to opravdu takhle funguje. Já doufám, že pokud to umí Maďarsko, tak doufám, že to budeme umět i my, a já si myslím, že je opravdu na čase, abychom se začali učit od Maďarska, jak to dělat, a od Slovenska, než abychom se učili od Bruselu, jak to dělat. Jo. To já si myslím, že jsme momentálně na špatné cestě, sjeli jsme někam na polňačku z dálnice a teďka už to jde jenom z kopce, a co nás čeká na tom konci, jestli tam bude zeď, nebo co tam bude, to doufám, že z této trajektorie se nám to podaří příští rok odklonit zase ke světlejším zítřkům, protože tohle to opravdu by nebyla budoucnost. Víte, já můžu tady nadávat na Evropskou komisi, na Brusel, ale my si za tenhle ten stav opět můžeme sami, protože než se podepisovala Lisabonská smlouva, tak státy, členské státy si mohly a měli tu možnost v těch určitých oblastech vyjednat výjimky. A spousta států si ty výjimky, a zejména právě i v té energetice, vyjednala. Jenom Česká republika opět naprosto servilně, tupě a hloupě všecko podepsala a schválila. A udělala to proto, protože prostě voliči poslali do vlády lidi, kteří takto jednali. A ono je to tak neustále. Pane Kotene, já teďkon odbočím a já se vás zeptám na jednu věc, protože ve mně se vaří úplně krev v žilách. Já se totiž velice bavím i s lidmi z České republiky. A víte, co já nechápu? Já nechápu jednu věc. Třeba jedna paní
mi povídala, že poslouchá SPD, poslouchá Tomio Okamuru, poslouchá pana Rajchla a že prostě fandí a byla na demonstracích a že úplně jako všechno úplně perfektní v tomhle směru. Ale už druhý volby mi řekla tuto větu. No, já jsem šla k volbám a já jsem to hodila Babišovi. Já jsem šla na jistotu. Prosím vás, můžete mi vysvětlit, jako politik, na jakou jistotu tyhle, protože to dělá spousta, prostě bohužel v této republice spousta lidí takhle hloupě přemýšlí. Můžete mi vysvětlit, jako co se to s těma lidma, když je ten den volby, vlastně děje, protože já to nechápu, já tomu nerozumím. No, já tomu taky nerozumím, nicméně je to samozřejmě každého volba. Volby by měly být tajné, svobodné a tak dále, což s korespondenční volbou bohužel už asi úplně nebude. To byl mimochodem, ta jedna alegorie tam byla v podstatě v souvislosti s bývalými prezidentskými volbami ve Spojených státech, kde tedy volili už i mrtví voliči korespondenčně. Jo, ten zombík, tak, ten byl výborný. No, nicméně to byl asi taky jeden z důvodů, proč nás taky Piráti žalují, ale já si myslím, že v těch volbách ve Spojených státech to tak nějak bylo, protože tam skutečně se objevili lidé, kteří byli třeba 40-50 let po smrti, ale nadále volili, protože oni už nevěděli, jaký tam mají dávat jména, tak to opisovali z náhrobků. Jo. Výborný. Každopádně tady toho se obávám, té korespondenční volby, protože oni si budou moci v podstatě pomocí nevládních neziskových organizacích vytvořit virtuální voliče a TOP 09, která má nyní podle průzkumu zhruba 2%, tak bude mít najednou 8%, jo, v korespondenční volbě, takže jo. Si myslím, že je poměrně velký prostor. Co se týká toho, jak lidé přemýšlejí, no tak já jako měli by přemýšlet i tak, že samozřejmě i hnutí ANO bude potřebovat nějakého spolehlivého koaličního partnera. Já doufám jenom, že se už blízká teď na lepší časy, protože v několika krajích máme vytvořené koalice, máme koaliční potenciál a doufám, že příští rok to budeme moci říct i na té celostátní úrovni. A musím říct, že to bude velmi, velmi náročný úkol vyvést tuto zemi z krize, protože ta zem je v obrovské krizi. Ano. Nejenom v ekonomické, ale bohužel i v krizi morální. Tam tak bych to viděl každopádně. Tu prvou příčinu, prostě to, co vždycky říkal pan Baťa, nebát se a nekrást. Jo? Mm-hmm. Tak oni v podstatě si nějak uspůsobili nebát se a nakrást. Jo. Jo. Je to trošičku modifikovaný, tam stačí vyměnit písmenko a už jsme opět zase u ODS, ale to nic. No. Já doufám, že voliči příští rok budou rozumní. Doufám, že náš výsledek bude dvouciferný a budeme mít koaliční potenciál tak, abychom mohli vytvořit dvoubarevnou vládu. A doufám, že tímto výsledkem budeme schopni vyvést zemi opravdu z těchto dvou krizí. A to, že je společnost rozdělená, to vidíme. Když se někoho zeptáte na ulici nebo s někým mluvíte, tak já jsem ještě nepotkal člověka, který by řekl, já jsem volil ODS nebo pětikoalici. Jo? Pak jsem nepotkal takovýho člověka. Tak potom nechápu, proč ty volby dopadají tak, jak dopadají. Já tomu nerozumím, ale pravděpodobně si ty lidi za to stydí, koho volili. Protože když vidí, co ty partaje provádí a jak jsou proti nim, někteří už taky z jejich voličů trpí stockholmským syndromem, protože pak už jako ten, co vás trápí, tak je vlastně váš kamarád, jo, protože s ním jste pořád. Jo. A to bych řekl, že už asi probíhá u většiny, protože to meldování těch médií, tak jak to prezentují, že vlastně ti důchodci se musí uskrovnit, jako jo, protože oni by okradli ty mladší generace, jo. No tak to mě opravdu nepřipadá. Oni už si to pak sami opakujou, vemu si to za svý a už tomu Fialovi věří, že to fakt jako s nima myslí dobře, jo, že je okrade. Jo. No,
Je evidentní, že propaganda v podstatě dělá divy s lidma. A ty lidi, kteří poslouchají českou televizi, tak dřív nebo později opravdu přijdou o svůj vlastní zdravý selský rozum. Horší je to tedy ve městech, tam už to ztratili úplně. Na těch vesnicích si pořád myslím, že ty lidi, kteří jsou lidi práce, to znamená chodí na pole, chodí do fabriky, musí ráno vstávat. To jsou ty lidi, kteří vytvářejí hodnoty. Ne ty, co sedějí někde na verpánku a udělují příkazy a dělají manažery za 100 měsíčně, mají služební mobil, služební auto. Ty těch hodnot jako moc nevytvoří. Jo? Mají teda největší platy a jedinou jejich jaksi prací je, aby to tak zůstalo. Jo? No a pak tady je spousta těch lidí, kteří ty hodnoty vytvářejí, ať už to jsou třeba pošťačky, který jsou denně na cestě, denně prostě roznášejí poštu, balíky, rozvážejí všechno. No ale jako proti ředitelovi České pošty berou naprosto almužnu, jo? Takhle se to manažuje, aby ty lidi prostě vyšli sotva od výplaty k výplatě a neměli absolutně na nic vůbec čas ani na svoji rodinu a už vůbec ne o ničem přemýšlet. Takže to si myslím, že je základ toho, jak tyto vlády vlastně od těch prvních článků přemýšlejí. Chléb a hry. Ano. Radku, a než... rozděla panu. Přesně tak, ale než půjdeme na přestávku, tak přece jenom v této souvislosti ještě jeden dotaz. Já a samozřejmě asi hodně lidí určitě Babišovi nezapomenou jeho covidovou politiku, protože my jsme ji měli po německém vzoru, přesně po německém vzoru, jednu z nejtvrdších a nejhorších v celé Evropě. A já se teďko nechci bavit jako pohnutky, proč tomu tak bylo, proč dělal takový nebo makový věci, ale víte, mě trošku teďkon trápí jedna věc, a to ta, že některé ty velké členské státy Evropské unie najeli na ten digitální očkovací průkaz. A například Rakousko ho má povinně, myslím, že od začátku měsíce, má ho povinně. Ale ono nejde o ten průkaz. Ono jde o to, že ten průkaz i obsahuje povinnost 4 očkování. To znamená, že vy si nainstalujete aplikaci do mobilu a tam na vás červeně bliká, že vám chybí očkování na COVID, očkování na chřipku, očkování na opičí neštovice a očkování na HPV. A já se vás chci zeptat, vzhledem k tomu, že teď je Babiš ve spolupráci a já se domnívám, že i trošku ne pod pantoflem, ale pod vlivem, to je lepší říct, Viktora Orbána, protože jsou spolu v jedné frakci. Jestli lze u něj očekávat, že by vlastně na něco takového ještě v budoucnu, i kdybyste byli jako SPD v případné koalici, chtěl naskakovat, anebo už se takzvaně umoudřil a opravdu teď bude brát ten kurz toho zdravějšího rozumu. Já bych si to přál. To, co se Andrejovi Babišovi dělo v té chvíli v hlavě, to skutečně nedokážu posoudit. Každopádně SPD chtěla vždycky dobrovolnost, dobrovolný přístup a žádný covidový koncentrák. Jo? To si myslím, že bylo důležité. Co já Andrejovi Babišovi zazlívám, a to tady musím říct, tak to je to, že on vlastně, i když měl od Jiřího Berana, od našeho čelního epidemiologa, měl skutečně léčebnou metodu, která fungovala i na lidi, kteří měli 90 let plus. To znamená, já jsem v podstatě ten léčebný postup aplikoval na moji maminku, která se díky němu dožila ještě dalších 2 let, zemřela v 92,5 letech.
A v 90 letech prodělala COVID tím způsobem, že ve chvíli, kdy jsme zjistili, že už má první příznaky, tak jsme jí nasadili tehdy isoprinozin, přesně podle dávkování, které tehdy veřejně zveřejnil na stránkách nebo na Facebooku pan Jiří Beran. Takže maminka seděla v podstatě 7 dní, ono se to bralo 10 dní, nebo možná, nevím, to už bych teďka zapomněl, ale každopádně po dobu minimálně těch 7 dní, kdy tedy měla mít ty nejhorší příznaky a ten nejhorší průběh, tak seděla v podstatě v křesle, přepínala si ovladačem svý oblíbený programy a ani nevěděla, že má COVID. Jo. Takže tomu zazlívám a myslím si, že tady nemuseli být lockdowny, nemuselo tady být vlastně založeno na takový obrovský strukturální dluh, který se tím zvýšil téměř také o 1 bilion. Ono to bylo opravdu 3/4, nebo 750 miliard to stálo, ty opatření, a k tomu v takovém rozsahu určitě nemuselo dojít. Takže tohle to bych mu vyčetl, že skutečně se řídil Kochovým institutem v Německu. Ano. A neřídil se v podstatě odborníkama, který máme tady v České republice a který už tehdy měli vymyšlený perfektní systém, jak ty lidi léčit a vyléčit. Bez následků. Dobře. Samozřejmě bez odchování. Jenom poznámku a pak už opravdu uděláme přestávku. Robert Koch Institut, je to teď 3 neděle dozadu, tak u soudu jeho ředitel přiznal, že veškerá rozhodnutí, která vlastně vyšla z toho Robert Koch institutu, tak nebyla založená na vědeckých poznatcích, ale byla to čistě na politický nátlak, tudíž tam šlo ve 100% o politická rozhodnutí, kdy ten Robert Koch institut byl vlastně pouze zneužit politicky k prosazení té takzvané pandemické politice. Dobře, Radku, vážení a milí posluchači, my si teď uděláme do 8:45 hudební přestávku a budeme se těšit i na vaše dotazy, posílejte SMSky a pak můžete samozřejmě i volat. Takže ještě jednou pěkný dobrý večer a Radku, vás poprosím, zůstaňte mi připojen na Skypeu. Určitě. Tak vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila a já opět vítám ve vysílání našeho dnešního hosta, kterým je pan poslanec za SPD Radek Koten. Vítejte ve vysílání. Ještě jednou dobrý večer. Tak, já zopakuju jenom telefonní číslo do studia pro naše posluchače 734 807 379. Vážení a milí posluchači, posílejte vaše dotazy SMS-kami, už tu některé máme, a samozřejmě se těšíme i na vaše telefonické dotazy. Ale než se k něm dostaneme, tak, Radku, já mám na vás ještě jeden dotaz. Ten se týká totiž Ukrajiny. A já spojím víc věcí dohromady, ale já si myslím, že to tak bude v pohodě. Ursula von der Leyenová se opřela do Viktora Orbána, kterému opět vytýká politiku, maďarskou politiku vůči Rusku a Číně. Ursule von der Leyenové se nelíbí hlavně, že Orbán nechce podporovat to válečné tažení na Ukrajině. Teď on zablokoval 35 miliard eur půjčky, kterou Evropská komise nebo Ursula von der Leyen slíbila Ukrajině, myslím, že to bylo 20. září, a před 2 dny to teda Orbán zablokoval. A dále Zelenský teď je opět, já to řeknu v uvozovkách, na žebrací turné po Evropě, kdy tedy opět nežádá nic jiného než zbraně. Teď už chce ty zbraně dlouhého doletu, ty hlavice,
a chce představit takzvaný vítězný plán. Ten tuším, že chtěl představit v pátek, oni se ty termíny dost mění, protože Biden měl přijet do Německa, nepřijede a tak dále, to nevadí. Mně tady jde o ty zbraně dlouhého doletu, protože pokud ten vítězný plán má být na základě toho, že Zelenský začne střílet ty rakety dlouhého doletu na Rusko, páč Zelenský prohlásil, že může, že počítá s tím, že ukončí ten konflikt v prosinci, listopadu anebo dokonce říjnu, tak za předpokladu, že od října začnou lítat ty rakety, tak jsme teda v pěkném maléru. Už v souvislosti s tou novou doktrínou, kterou podepsal v Rusku Putin. Jak vy vnímáte tohleto nebezpečí a podniklo SPD na té parlamentární úrovni nějaké kroky teď v poslední době právě v souvislosti jak s tímhletím Zelenskýho turné, tak s těmi různými iniciativami, které zase z Bruselu přicházejí? No tak samozřejmě, my bychom skutečně byli pro ukončení těch bojů, říkáme to pořád dokola. V podstatě navrhujeme body programu, které by se tím zabývaly, ale tato vláda a toto složení parlamentu v podstatě si to nepřeje. Tam je velké přání války. Vzhledem k tomu, že Rusko změnilo svoji obranou doktrínu s tím, že v případě, že přiletí konvenční raketa dlouhého doletu a byť konvenční, no tak oni to nejsou schopni rozeznat, jestli je konvenční hlavice nebo jaderná hlavice, tak oni jsou schopni odpovědět i rovnou jadernou hlavicí. Jo? Tak to se změnila ta ochranná doktrína Ruska. Ano. Navíc je všem jasné, všem aktérům je jasné, že právě ty rakety toho dlouhého doletu nejsou stříleny od někud nikam, ale jsou stříleny tak, že mají navigační centra přes satelity NATO. A ta řídící centra jsou v podstatě v Evropě, například velení vzdušních sil je v Ramsteinu v Německu. Ano. Právě proto Olaf Scholz je poměrně, bych řekl, z těch politiků ještě zdrženlivý, a to z toho důvodu, ano, že úplně v tom Ramsteinu nechce mít kráter. Ano. Jo? Protože ta doktrína samozřejmě bude eliminovat tato řídící centra. Buď konvenční a nebo jinou hlavicí. Jo? Ano. To by si měli ti váleční štváči, kteří to chtějí eskalovat až do tohoto bodu, tak by si to měli uvědomit. Bohužel v Praze je satelitní agentura Galileo, kteréžto satelity mohou být také použity teoreticky pro navádění těchto raket dlouhého doletu. Takže já být Pražákem, tak nejsem tak jako úplně v klidu a nejsem za válečného štváče, jo? Ale nevědomost, ono to bylo tak, blahoslavení duchem chudí, protože oni nevědí, že volové jsou. Jo? Ano. Tak bych to asi nějakým způsobem řekl. Takže pokud neví, no tak jako potáhnou na Rusa v podstatě za jakoukoliv cenu, i za cenu vlastní likvidace, protože oni neví, že to je za cenu jejich likvidace. A já bych byl opravdu velmi zdrženlivý a velmi opatrný a je to v podstatě jako když zaženete někoho do kouta, tak potom se nestačíte divit, jakého je schopen odporu, eventuálně jakého je schopen výpadu. A to si myslím, že se teďka děje, protože těch červených linií bylo už tolik, že kolektivní západ má v podstatě pocit, že si může dovolit cokoliv. Jo, ten kolektivní západ takzvaný. A ono v určité chvíli v podstatě přetrže ta trpělivost. Ano. A
žádná trpělivost není nekonečná. Já jsem býval cholerikem, teď si každý krok nejméně pětkrát rozmyslím a myslím si, že takový tu druh povahy by ani do politiky, ani do nějakého strategického uvažování neměl patřit. A musím říct, že ten kolektivní Západ, co teďka předvádí, on ví velice dobře, že sankce nefungují ani na Rusko, ani na Čínu. Dokonce z Číny se dovážejí do Evropy základní složky pro výrobu léčiv a tak dále a tak dále. Jo. A jestli von Leyenová chce dělat další typy sankcí nebo další kolo sankcí, ať už je to na Rusko nebo na Čínu, tak samozřejmě zničí totálně průmysl v celé Evropě, zničí ho v Německu. A jsou to politici takzvaně bez odpovědnosti za své činy. Jo? Ano. A já bych byl velmi rád, kdyby se zavedla hmotná trestní odpovědnost politiků, soudců a dalších v podstatě složek státu, protože oni v podstatě nenesou žádnou odpovědnost, že zemi přivedou zu grund. Nebo že Evropskou unii přivedou zu grund. Za ty všechny peníze, které jdou na Ukrajinu, tak neručí Evropská unie, ale národní státy. A Česká republika, alespoň zatím, tam má sekeru, za kterou dluží Ukrajiny, která bude nenávratná. Momentálně to je, tuším, 56 miliard korun, pokud by to bylo nějaká jiná částka. Je možný, že už je to víc, protože se tam pořád rvou peníze. Ale každopádně za ten ukrajinský dluh nesou odpovědnost členské státy. Výborně. A proto Viktor Orbán je státník, který ví, že Maďarsko skutečně nechce platit za dluhy Ukrajiny z peněz daňových poplatníků, kteří jsou v Maďarsku. Takže právě proto on je ten pragmatický politik, který si to dokáže spočítat. A on tam je skutečně zvolen Maďary, kteří chtějí, aby pracoval v jejich zájmu. No tak on se tím řídí, proto má také takovou podporu a proto v podstatě vyhrává neustále volby a liberální strany se z toho mohou zbláznit, včetně 2% Pekarové a Adamové, ale tak to prostě je, pokud někdo dělá pro lidi a pracuje pro lidi, no tak lidi ho volí. A pokud někdo pracuje proti lidem, no tak je na těch 2% jako Pekarová a Adamová. Jo? Já vůbec ani nechápu, jak někdo takový může být předsedkyní sněmovny, ale to je asi vedlejší, je to na politických dohodách bylo nás pět, teďka už můžeme říkat, bylo nás pět, jsme čtyři. Ano. Je to jako ten film podle předlohy našeho krásného spisovatele. No a v podstatě to, jakým způsobem oni se navzájem drží pod krkem, ne, nebudu říkat, za co by se drželi jiného, tak... To radši ne. Já si myslím, že posluchači se to dovtípí. No tak Piráti se odešli z pěti koalice a tvrdili, že už se nemohli teda chudáci dívat na to, jak ty kmotři z ODS tam kradou. Jo? Tak to mě skutečně pobavilo velmi. A... Já už to nebudu dál komentovat, protože by to způsobilo záchvat smíchu, pardon, já se omlouvám všem posluchačům. Takže kdo s čím zachází, tím také schází a právě proto Piráti měli v krajských volbách tak výborný výsledek, jako měli. Doufám, že se to propíše i do parlamentních voleb. Jo, tak ten výsledek byl opravdu výborný a to myslím smrtelně vážně, protože tak skvělý výsledek, s takovým jsem nepočítal ani já, mám z něj radost. Dobře. Proto jim fandíme. Ano, já jim fandím víte, jak ve škole ke známkování, jo? Pětka nejhorší a jednička nejlepší. Jo, takže kdyby dostali tu jedničku, tak by to bylo úplně skvělý. Proto by se do toho parlamentu totiž ani nedostali už. Tak, pojďme na dotazy posluchačů. Ukrajina nemá vojáky. Myslíte, že nás pošlou do zákopů a migranti s ohledem na jejich ochranu zde zůstanou? No, tady to je v podstatě otázka toho, zda bude ochotná naše vláda
A má k tomu nástroje, protože si i přes odpor SPD prohlasovali, že na dobu 60 dní mohou být vojáci armády České republiky vysíláni na, nebo vysíláni do zahraničí, aniž by museli žádat parlament o souhlas. Já si myslím, že těch 60 dní by jaksi úplně armáda České republiky nebo vojáci armády České republiky v tom konfliktu možná ani nevydrželi. Takže já to vnímám jako velké nebezpečí. My jsme tehdy, když se to probíralo na plénu Poslanecké sněmovny, tak jsme byli zcela zásadně proti tomu, aby to mohla rozhodovat jenom vláda. A to jsme ještě netušili. To jsme ještě skutečně netušili, že ta vláda bude pracovat proti zájmům České republiky, naprosto v rozporu s tím, co si přejí občané v České republice. Takže já se toho trošku bojím. A co se týká, a já jsem se bavil i s Ukrajinci, kteří tady jsou, bavil jsem se asi s 25-letou Ukrajinkou, která tady je, umí velmi dobře česky a byla se mnou, nebo byla mimo jiné v tom táboře, který byl proti válce. A ta mě právě říkala, že všechno, co říkáme, tak je pravda a že Ukrajinci chtějí ukončit, obyčejní Ukrajinci chtějí ukončit ten konflikt co nejdříve. Ano, promiňte, To, jakým způsobem je ta populace těch lidí, kteří by byli produktivní a mohli v podstatě na Ukrajině produkovat nějaké hodnoty a mohli by se zapojit do té obnovy Ukrajiny. Tak bohužel ty generace v produktivním věku už většinou bohužel nejsou. Ti šťastnější, kteří v podstatě se přesunuli někam do zemí Evropské unie, tak ti se tam už nehodlají ani vrátit, protože Ukrajina je opravdu obrovsky zkorumpovaná od toho nejvyššího vedení. Ano. A oni skutečně tam už neviděli své existenční východisko ještě dávno před tím konfliktem. Právě proto pracovali na nějaké pracovní povolení tady v evropských státech i v České republice a stálo je to mnohdy mnoho peněz, aby se přes tu korupci dostali vůbec proto, aby mohli pracovat, aby měli pracovní vízum v nějaké zemi Evropské unie. Ano. A ta obnova Ukrajiny, těžko říct, koho tam na to zeženou, protože Ukrajinci už to nemají úplně víru. A co se týká Ukrajiny, tak tu v podstatě vlastní investiční společnosti BlackRock, Burisma, pak to vlastní nějaké zemědělské pozemky, nebo je má pronajaté na desítky let společnost Monsanto, ano. Nadnárodní americká, takže právě proto se to ukrajinské obilí prodává tady v České republice, protože my samozřejmě všechno, co je amerických investorů, tak my tady musíme sklapnout podpatky a i kdyby to bylo jedovatý, tak všichni ministři budou tvrdit, že to je výborný, jako ministr výborný a budou to žrát hrstma, jo? Takže takhle to tady funguje. A právě ty zahraniční investoři, kteří tam investovali do Ukrajiny, tak jednak budou chtět obnovit, ale hlavně oni nechtějí přijít o ty kšefty, které tam mají, protože tam je surovinová základna na Ukrajině, tam je samozřejmě obrovsky úrodná černozem. No a čím déle trvají boje, z mého pohledu, tak tím více toho území jaksi už nemají. Ano. To se jim z toho ukrajuje. Takže podle mého soudu i ty americké společnosti, které tam investovaly nemalé peníze, tlačí na ukončení války a já se skutečně modlím za to, aby idioti, kteří jsou tady v země kolektivního západu, vedené Evropskou unií, bez odpovědnosti, si dovolu tvrdit,
Tak aby to skutečně nedotáhli až k rozpoutání třetí světové, bohužel pravděpodobně jaderné války. Jo. To si tady jako žádný soudný člověk přát nemůže, ale vzhledem k tomu, že naše odbornice na jadernou energetiku paní Trábová prohlásila, že oni dneska už ty výbuchy těch jaderných hlavic, už oni to jsou jenom taktický jaderní hlavice a ono to není zase tak zlý, jo. Takže jo. Jako bagatelizovat jaderný výbuch, to opravdu může jenom člověk, který mnoho rozumu nepobral. Dobře. Radku, my tady máme strašně moc telefonátů a SMSek, tak já teď vezmu telefon, jestli dovolíte. Jo, jo. Tak, dobrý večer, vítejte ve vysílání, slyšíme se. Slyšíme se, dobrý večer, teď Tomáš z Vysočiny. Tomáši, zdravíme vás. Já se chci trošičku vrátit k tomu, jak jste říkali, ohledně energie a toho, jo. Já právě, že mě celá zaráží, že se vymýšlejí různé věci, třeba a místo toho, aby se dávali peníze na rozvoj třeba elektráren v Africe, tím by se vlastně, když by se tam dělal nejenom třeba elektrárny, a tím by se trošičku tam těm lidem, co tam žijí, tak trošičku by se jim pomohlo a tím by se i trošku odstranila ta migrace. A dávají se vlastně místo toho peníze na rozvoje, jak by se vlastně dostal vodík vyrobený v slunečních elektrárnech, fotovoltaických elektrárnách v Austrálii, aby jak se dostat do Evropy. No a přitom vlastně v roce 2017 už v Číně úspěšně byl testovaný transformátor, který je už na 1100 kV, který dokáže přenést až 1200 MW a bude určený pro linku na 3000 km vzdálenou linku. No a pro zajímavost, výkon Temelína je nějaký 2250 MW. Takže u nás se prostě dávají peníze na nějaký prostě nesmyslný Green Deal jakoby projekty a přitom, když by se třeba pomohlo někde, nebo orientovali jsme se třeba na tu Afriku, místo, aby jsme si tady dělali různý zákazy, tak se děláme, orientujeme trošičku už. Takhle jsem jenom chtěl trošku přispět do diskuze. Dobře, tak jo, díky, naslyšenou. Radku, než dám slovo vám, tak já jenom řeknu jednu zásadní věc, protože já jsem v Africe byl v létě. Problém Afriky jako takový a vůbec toho rozvojového světa není. Není ani tak naše pomoc nebo nepomoc, jako fakt, že ten takzvaný západní svět tam vede politiku sankcí. Uvalte na zemi s malým ekonomickým výkonem sankce, vylítne jim tam inflace a ta země je v háji. Takhle tímhletím způsobem vždycky nebo většinou začínaly války, ať už to byla Sýrie, ať už to byla Líbie a podobně. Takže tady bych viděl já, než jako samozřejmě investovat do Afriky, dobře, určitě jsou dobrý programy, které by byly výhodné, o tom žádná, ale zásadní gro politický, podle mýho názoru, je zrušit politiku sankcí, protože ta, pokud je aplikována na rozvojové chudé státy, tak je pro ně naprosto likvidační. Tak a teď dám teda prostor vám, Radku. No je to úplně jednoduchý. Kolektivní západ v podstatě ten svůj neokoloniální model využívá neustále a samozřejmě to, pod jakým vlivem je ta země, tak oni tam tu potřebují nějaké nerostné suroviny do mobilních telefonů, tu do baterií, tu diamanty a tak dále a tak dále. Takže oni to drancují samozřejmě za hubičku, ono jim to vyhovuje.
A oni tam nepotřebují nějaký udržitelný rozvoj. Jo? To si tady musíme říct naprosto na rovinu. A samozřejmě ty země toho Perského zálivu, tak tam jsou obrovské naleziště ropy. A tady v podstatě se nehraje na to, že by někdo chtěl vyrábět vodík, nebo že by někdo chtěl Green Deal, ale jde tady skutečně o zájmy těch nadnárodních korporací, které si budou vždycky prosazovat ty svoje zájmy a nějaké zájmy Afričanů jim jsou skutečně někde. Ano. Nechci to ani snad říct, ale je to tak, jo. Proto třeba i mise vojáků v Mali, to byla v podstatě mise za těžbu uranu pro francouzské jaderné elektrárny. To nemělo ano. s demokracií nic společného, za to se to vždycky schová. Jo? Co se týká vodíku a výroby vodíku, třeba skutečně z těch oblastí, kde by se dali vyrobit pomocí fotovoltaických elektráren, to je samozřejmě jediná možnost, jakým způsobem v budoucnosti někdy efektivně vyrábět v podstatě palivo pro spalovací motory. To si myslím, že už je v testování, ale my si tady musíme pořád pokládat otázku, kdo vydělává na té ropě a kdo z toho má samozřejmě biznis, jo. A to je celé, co brání jakémukoliv pokroku, v podstatě výdělky všech těch, které všech těch, ať to jsou nadnárodní korporace, nebo ať je to Evropská unie, bude auto na naftu a na benzín, tak je to super, protože na to dáme z litru paliva 12 nebo 15 korun ekologickou daň. A zase bude biznis pro Evropskou unii, pro ty papaláše, který tam sedí a budou mít zase potisk. Jo? Takže je to pořád o tom, že oni chtějí peníze. Jo? Já jsem se díval už po několikátý na Tajemství starý Bambitky a tam ten vladyka jako s rumburakem to říkali nejlíp prostě. Daň z přidané hlíny, hrnčíři zapláť, daň z kolečka, daň ze všeho prostě, jo? Daň z komína. Jo? A přesně takhle to dělá Brusel. Já nevím, jestli to viděli, nebo jestli jim dali nějaký návod tady ty dva v té naší pohádce, ale prostě oni to tak dělají. A takhle to probíhá celosvětově a bohužel my sklízíme jenom ty plody toho, že jsme se dali do tohoto spolku. Jinak co se týká Afriky, tak všichni se vykašlali na nějaký zúčtovací systém SWIFT, a všichni už jsou v BRICSu, protože se vyděsili, co se týká sankcí na Rusko. A všichni už teďka jedou v BRICSu. Jejich 47% veškerého HDP je v BRICSu a bude se to jenom rozšiřovat. Já jenom očekávám, kdy Orbán vstoupí do BRICSu. Dobře. Radku, díky. Přijmeme další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. No, dobrý večer. Tady posluchači mají Boleslavy. Já vás zdravím, pane Chytra i pana Kotena. Já bych teďka trošku odbočil a chtěl bych se zeptat na ty příští parlamentní volby. Já jsem poslouchal pana Okamuru a on povídal, že SPD bude kandidovat v příštích volbách jako samostatně. A chtěl bych se zeptat teda, jak chtějí zamezit tomu propadnutí těch hlasu, když teďka jako předtím kandidovali teďka v těch krajských volbách jakoby společně. Teďka to jako na jednu stranu chápu, že těch 11%, který by museli získat třeba v trojkoalici, tak se toho obávají. Tak bych se chtěl zeptat, jestli mají prostě na to nějaký plán, nebo co s tím budou dělat. Mm-hmm. To je všechno. Dobře. Mějte taky. Se hezky nasklanou. Děkujeme za dotaz. Mějte se hezky naslyšenou. Tak, Radku, to je přímo na vás otázka. Tak samozřejmě SPD je vždycky proto, aby ty hlasy nepropadly a aby nějakým způsobem všechny ty strany, které mají třeba 1-2%, tak aby nějakým způsobem se mohly integrovat. V těch krajských volbách tam není v podstatě kvórum, to znamená, tam jsme mohli kandidovat tak, jak jsme mohli, buď ve dvoj, ve troj nebo ve čtyř koalicích. A v podstatě tento model se osvědčil třeba i v komunálních volbách. Ale co se týká parlamentních voleb, ten volební zákon je napsán jinak. A z tohoto hlediska bohužel je to tak, je
nutné si uvědomit, jakým způsobem tedy do těch voleb máme jít a jak ty volby mají dopadnout. Velice dobře to tady pán vyhodnotil, jak říkal, jestli se bojíme 11% nebo nebojíme. Tady je dost důležitá jedna věc. Aby vítěz voleb měl koaličního partnera, s kterým by mohl mít 101 a více hlasů. Ano. My samozřejmě chceme uspět co nejlepším volebním výsledkem, to je jasné. Chceme se podílet na vládní odpovědnosti a hlavně chceme vyvést zemi z krize. Ten model, který proběh, si myslím, na Slovensku, tak ukázal cestu a já doufám, že voliči jsou skutečně už poučeni z těch minulých nezdarů a já třeba jsem zachytil, že paní Maláčová, která je absolventka Aspen institutu, získala předsednický post v takzvaném socdem. Jo? Ano. To samozřejmě je velké lákadlo pro bývalé voliče sociální demokracie, ale vzhledem k tomu absolventství Aspen institutu, tak já si myslím, že to bude možná ještě progresivnější křídlo než pan bývalý předseda socdem pan Šmarda. Takže já tomu úplně nepřikládám nějaký lepší výsledek do těch příštích voleb a my se o to musíme ještě v SPD poradit, jakým způsobem to uděláme, to si myslím, že bude asi součástí nějakého jednání na nějakém z dalších celostátních grémí SPD, nějaké programové konference a podobně. Takže určitě se o tom budeme bavit a musíme zvážit všechny možnosti, jak co nejlépe uspět a moci vyvést tuto zemi z té obrovské krize, v které je. Dobře, tak děkuji za odpověď a já vezmu další telefonát. Tak, dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, už se můžu ptát. Můžete se ptát, jste online. děkuju. Pane Kotene, jestli tomu dobře rozumím, velmi jste přivítal pád Fialovy vlády. Tak. Určitě. Vy pana Kotena neuslyšíte, protože já tam nemám tu zpětnou tu, takže já vás poprosím položit ty otázky a on vám odpoví ve vysílání. Já přejdu k otázce. Mm-hmm. Takže jestli by teda pan Koten přivítal upřímně pád Fialovy vlády a jestli viděl video, kde pan Bartoš Ivan, bývalý ministr a vicepremiér, nebo co to bylo, tak on tam říkal, že zabránil tunelu, který měla vláda připravený asi za miliardu a ještě tam další věci říkal, co vláda provádí. A já jsem se chtěla zeptat pana Kotena, jestli to viděl teda. A jestli, jelikož každý, kdo má podezření na spáchání trestního činu, to znamená, že i kdo viděl pana Bartoše, tak musí mít podezření na spáchání trestního činu. A jeho povinností je, jinak se on sám dopouští trestního činu, toto oznámit na policii a žádat, aby to bylo prošetřeno. Tak jsem se chtěla zeptat pana Kotena, a jestli on, nebo SPD, jestli je to možný, může podat trestní oznámení na podezření spáchání trestního činu na základě tohoto oznámení pana Bartoše. A aby policie a státní zastupitelství se tím zabývalo, prošetřilo to, a aby oni zpětně informovali pana Kotena nebo SPD o výsledcích vyšetřování. Protože tohle je přece na, když to oznámí vicepremiér vlády a ministr, když tohle to řekne jako hotovou věc, tak už to není jako když to řekne jedna paní povídala. To znamená, že buď toto je podle mě na okamžitý pád vlády, anebo je to na okamžitý odchod pana Bartoše do tepláků za křivý obvinění. Což si teda jako myslím, že asi je pravděpodobnější ta první možnost. Mm-hmm. A jestli by pan Koten teda, jestli opravdu teda chtějí, aby tato vláda, aby jsme udělali všechno proto, aby oni padli a vypadli okamžitě, tak jestli oni by mohli třeba připravit, že mají 500 000 členů jako SPD, mohli by připravit, mají k dispozici právníky,
jako SPD, mohli připravit nějaké oznámení na policii na podezření ze spáchání trestního činu pro svých 500 000 členů. A to trestní oznámení, myslím, že se dá podat i třeba datovou schránkou, poslou, že tam ani člověk nemusí osobně. A pokud tohleto pošle všech 500 000 členů SPD, a pokud tohleto pošle každý, kdyby to bylo dostupné třeba na facebookových stránkách nebo všude možně, kde má SPD dosah, na Svobodném rádiu a všude, kde si to každý, kdo nesnáší fialovou vládu a chce, aby vypadli, mohl stáhnout a podat to na nejbližším oddělení, anebo to poslat třeba datovkou, jo, nebo jaké jsou všechny možnosti. Hmm. To si myslím, že by bylo minimum pro každého člověka. A možná, že kdyby tam přišlo 500 000, možná 1 000 000 oznámení na všechny policejní stanice a státní zastupitelství, takže by skutečně jako žádali by všichni, jako jak probíhá vyšetřování, výsledek vyšetřování, na což máme právo, takže by se snad něco hnulo. Mm-hmm. Tak co si o tom pan Koten myslí? Děkuji. Dobře, tak jo, taky děkujeme za zavolání, za dotaz a pěkný večer, poslouchejte. Vám poslouchejte. Taky, naschle. Tak, Radku. Já bych byl velice rád, pokud by to bylo takto jednoduché. Každopádně, pokud pan Bartoš má důkazy, že takovéto věci se děly ve vládě a miliardový tunel, to nejsou úplně drobné, tak si myslím, že pan Bartoš by měl skutečně podat trestní oznámení. Já jsem to video pana Bartoše neviděl, protože úplně nesleduju Pirátský fórum, nesleduju ani Facebook pana Bartoše, takže já samozřejmě o tom nevím. Já jediný, co jsem viděl, tak jsem viděl tiskovku, kde říkal něco o kmotrech z ODS, jo, ale nějaký další videa jsem skutečně neviděl. Ale především, pokud pan vicepremiér něco takového ví, tak by skutečně měl podat trestní oznámení a pokud deklarovali, že jsou lepší opozice, tak by to fakt měl udělat. Jako jo. A já bych ten pád vlády skutečně přivítal. Jinak, co se týká potom nějakého trestního řízení, tak to trestní řízení je skutečně neveřejný. To znamená, že nikdo zvenčí do toho nemůže zasahovat, nikde se o tom nemůže informovat a pak až s výsledkem nějakého soudu se můžeme seznámit, ale v případě, že to je v průběhu vyšetřování, tak nikde se to nezveřejňuje. Je to teda zejména kvůli tomu, aby se neovlivňovaly svědci a tak dále. Je to přesně prostě podle zákona. Aha. Takže takhle by to nějakým způsobem mělo fungovat. Je otázka, pokud v podstatě tu převahu mají v horní komoře, v dolní komoře, na hradě plus u ústavního soudu, protože tam se jmenovali někteří ústavní soudci už za této vlády a i je jmenoval prezident Petr Pavel, tak je otázka, zda by bylo možné to vůbec dotáhnout ten soud dokonce ještě do volebního období, protože všichni víme, jak konají soudy. Co se týká kauzy Dosimetr, tak všichni víme, jak se dlouho táhne a v podstatě zatím bez nějakého jako hmatatelného výsledku, protože někteří politici z Dozimetru dávají šifrovaný telefon na hraní dětem, jiní ho zase rošlapávají na základě doporučení ministra vnitra, takže já se fakt obávám, že oni se tam zabetonovali v těch svých pozicích natolik pevně, že než přijde jiná vláda, určí skutečně voliči. Hmm. Takže se je tam odsud nepodaří dostat a úplně stejným způsobem, jako třeba podávají trestní oznámení na kampaň SPD Piráti v krajích. A já tady teďka můžu jenom spekulovat, jako za jakým účelem, jestli to má vygenerovat nějaký jeden nebo dva platy navíc, 100 000, to znamená korítka, anebo zda to má sloužit pro to, aby se zametly nějaké další tunely, protože třeba v Jihlavě v krajské nemocnici tam byl velký problém s tím, že ředitel Jihlavské nemocnice, kde zřizovatelem je kraj Vysočina, tak vyšetřovala a stíhala policie, takže jako už to je samo o sobě poměrně varující a
Já nemůžu vědět, jestli třeba něco podobného není na té celostátní úrovni vláda versus vicepremiér Bartoš. Takže to by měl pojmenovat skutečně on. V případě, že něčeho takového byl svědkem, tak je to skutečně jeho občanská povinnost a měl by se podle toho zachovat. Já jsem třeba v minulém volebním období podal 3 nebo 4 trestní oznámení, ale bohužel policie mě ani neinformovala, jak to dopadlo. Hmm. V podstatě já ani netuším, jako jestli teda neznámý pachatel byl odhalen nebo neodhalen, protože policie očividně měla zadání jako to přesunout, nevím kam, jestli do koše, nebo já fakt nevím. Mm-hmm. Dobře, já jenom opravím to, co paní posluchačka řekla, trošičku takovou malou technickou nepřesnost. SPD nemá 500 000 členů, ale SPD má 500 000 voličů, nebo přes 500 000. Pokud to se nemýlím, tak něco přes 600 tisíc, jo? Ale členů máte míň. Takže to je jenom taková technikálie, ale já předpokládám, že paní posluchačka měla na mysli všechny voliče SPD. Určitě, tak to asi myslela. Mm-hmm, dobře. My tady máme dneska úplnou smršť dotazů, takže já teďkon jdu na SMSky, protože je nechci opomenout. Nad tímto stupidním národem jsem již díky našim takzvaným voličům zlámal hůl. G.B. Shaw kdysi řekl, 2% lidí přemýšlí, 3% si myslí, že přemýšlí, 95% raději zemře, jen aby nemuseli přemýšlet. Pavel od Řáholce. Co si myslíte o takovýchto, řekněme, negativních postojích občanů? Protože já se s takovýmito názory, nebo ne, to nejsou názory, to jsou nálady. Jo, s takovýmito náladami setkávám zejména právě taky těsně před volbami. Já zdravím do Jičína a do jeho okolí. Každopádně já pořád věřím, že určitá část lidí se probudí a přestane skutečně se řídit tím, co jim řeknou v České televizi. Já si pamatuju, ještě před rokem 89 byl pořád publicistický, jmenovalo se to Aktuality. Ano. A tam dva redaktoři se spolu bavili a vlastně říkali národu, co si o té, které události mají myslet. Jo? A to zpravodajství v podstatě teďka se dostává úplně do stejné fáze, takže reportéři ČT nahradili v podstatě 168 hodin a byla tam řešena poměrně zavádějícím způsobem kampaň SPD s tím, že tam byly návodné výsledky. Jo. Hmm. Tato propaganda samozřejmě ovlivňuje hodně lidí, kteří nemají vlastní rozum a v podstatě se řídí jenom tím, co jim řeknou v té televizi. My jim to nesmíme zazlívat. Na druhou stranu, pokud by někdo měl chodit k volbám, tak by to měl být informovaný volič a v tom si myslím, že je prostor jak pro SPD, tak pro ostatní strany, aby jim to skutečně i na té ulici vysvětlili. Jo? Já si myslím, že nás čeká hodně práce, ale my to zvládneme a v podstatě pokud se budeme potkávat s těmi lidmi a mě to baví, tak jim to budeme vysvětlovat a samozřejmě i na vlnách Svobodného rádia. To si myslím, že je důležitý. Mhm. Dobře, já jenom dodám jednu takovou věc, když jste zmínil ty média. A není to návod pro SPD nebo pro někoho jiného, ale víte, mě to strašně udělalo radost a strašně to zafungovalo. V souvislosti, jak jsem hovořil o tom semináři, tak Deník N a potom i Dnes, nejenom o našem spolku, ale i o mně osobně, samozřejmě psali úplný nesmysly, že jsme proruský a tyhle ty krávoviny, které stejně dneska už nikoho nezajímají. Ale paní redaktorka, která studuje genderový studia, tak ona mi poslala e-mail, kde se mě ptala na nějaký prostě úplný nesmysly tendenční. Jo? O to nejde.
Ale já jsem jí odpověděl, že po vzoru Roberta Fica se náš spolek nebude s mainstreamovými médii vůbec bavit, protože mají jednostranný a jasně daný zpravodajský úhel pohledu, politicky a ideologicky daný úhel pohledu. A jenom tahle ta jedna věta je rozmáznutá asi, co jsem zaregistroval, ve třech mainstreamových médiích teďkon. Takže ono, tahle ta taktika si myslím, že je docela dost dobrá, jo, a já jsem za to rád. Tak to jenom tak jako pro... Já bych jenom kratěvce jako doplnil, co se týká deníku N, jo. Určitě si pamatujeme vládu Sobotky, kdy na ministerstvu vnitra byl Milan Chovanec a tehdy se tam rozjíždělo centrum proti hybridním hrozbám, kterému velela Eva Romancovová. Jo, jo, to znám. Teď si představte, posluchači, tady ta soudružka propagandistka je provozní ředitelkou deníku N, to je jenom pro dokreslení. No tak potěš pán Bůh. Jo, paní Romancovová na jedné demonstraci přede mnou utekla a úplně se rozklepala a to jsem jí jenom k ní přišel, jenom jsem jí pozdravil, jo, abych teda řekl, že jsem jí poznal a ona utekla, no tak já nevím. No nic, jdeme dál. Výtečný pořad, otázka, když vstoupila vojensky Ukrajina do Ruska, není též agresor? Za druhé, proč chyběl Tomio na oslavě pana Zemana? Nebylo to proto, že tu budovu i s hosty chtěl bombardovat Hřebejk? Podáte na ně žalobu? Za třetí, a co prezident a jeho chudá politručka? Díky, vaše Q, díky za odpovědi. Budu se snažit být rychlý. Ano. Každopádně za nás, za SPD, tam byl Radim Fiala, Tomio měl bohužel na ten den jiný program, jinak by tam určitě byl. A musím říct, že pan Hřebejk opět nesklamal a chtěl bych říct, že mám pocit, že pravděpodobně byl na školení v Řeporích, protože jinak si nedokážu představit, že by něco takového vyprodukoval vlastním mozkem. Jo. Tohle to je spíš jaksi... tohle to dokáže vyprodukovat pouze někdo z Řeporí. Jo, dobře. Jako poradce. Jasně. Tak, já jdu na další dotaz. Jinak... Nebude vám vadit, když trošku přetáhnem, protože těch dotazů je tady hodně. Určitě ne. Dobře, tak skvělý. Tak, dobrý večer, pánové. Po shlédnutí pořadu máte slovo o téma Ukrajina. Jsem vás sledoval po výrocích toho rusofobního ministra Dvořáka a to opravdu chtělo hodně sebeovládání. Pokládám si otázku, zdali je opravdu nutné dodržovat z vaší strany takovou tu politickou korektnost a být jakoby slušný. Proč už se mu neřekne na plnou hubu, že mele nesmysly a že je idiot a bezpečnostní hrozba pro Českou republiku? Díky, váš věrný Jiří Šmahel, Cheb Podhrad. Víte, oni ty lidi, kteří říkají takové věci, tak oni si vlastně škodí sami sobě. Mm-hmm. A není opravdu na mě, abych mu říkal, jaký vlastně vevnitř je. Ale všichni ty lidi, kteří se na to dívají, to vědí úplně stoprocentně. A já opravdu nechci klesnout na tuhletu jejich úroveň, kterou oni předvádějí. To opravdu... Mě vychovala babička, která se narodila v roce 1896. Já mám prvorepublikový vychování a já to nechci nějak jako kazit nějakýma dohadama s lidma, kterých si opravdu nevážím. Mm-hmm. Tak... Radku, slyšíme se, já nevím, jestli jste mi nevypadl. Jo, výborně, tak. A jdeme na další SMSku. Dobrý den, jak chcete vládnout s ANO, když pan Babiš má firmy v Německu a do určité míry musí poslouchat. Děkuji, s pozdravem, Kohl Jaroslav.
Tak, to je velice zajímavá otázka. Tam ani nejde tak o ty firmy v Německu, jako spíše o ty úvěry, které byly určené pro koupy těch firm. Já si osobně myslím, že s těmi hospodářskými výsledky, které Agroferty v zahraničí má, takže už ty úvěry budou možná zaplaceny a i ty páky na Agrofert budou někde úplně jinde. Ale každopádně já si myslím, že co se týká koaliční smlouvy a programu, který bychom chtěli prosazovat, tak tam musí být shoda a musíme si umět vyjednat priority v tom programovém prohlášení, které budeme skutečně pro občany této země plnit. A to si myslím, že by měl reflektovat i pan Andrej Babiš. A v případě, že máme společný zájem, to znamená vyvést tuto zemi z krize, tak osobní zájmy by měly jít stranou. Vzhledem k tomu, že co se týká Antibabiš, byly vyvedené firmy do nějakého svěřeneckého fondu a tak dále. A na druhou stranu já si říkám ještě jednu věc. Nikdo si peníze do hrobu nevezmeme. Tam budeme prostě tak, jak jsme se narodili a možná na sobě budeme mít sako, kalhoty, boty a košily. To je všechno. Takže vzhledem k našim věkům, jak k mému, tak i k ostatním, kteří by třeba byli v případné nějaké vládní koalici, tak osobně si myslím, že do hrobu si nikdo majetky nevezmeme. Myslíte, a to bude můj poslední otaz v návaznosti na tenhle ten dotaz posluchače. Já to teď trošku srovnám s Itálií. Tam Salviniho Lega s tou Meloniový stranou, tak Salvini je ve vládě, Meloniová samozřejmě ty volby vyhrála, přestože oni se neměli moc dvakrát v lásce. A i přesto jsou teď ve vládě a v podstatě, protože jsem mluvil s Monikou Piloni, oni tam drží v té vládě jeden druhého. Teď naposled to bylo, když byla podaná nějaká žaloba ze strany Bruselu na Salviniho, protože nechtěl pouštět ty neziskovkářské lodi, co tam vozili ty migranty do těch přístavů. A Meloniová se za něj postavila, za Salviniho. Což je pro mě třeba překvapující. Myslíte si, že by takováhle spolupráce a podpora jednoho jako jednoho k druhému byla tedy teoreticky možná, pokud byste s tím ano šli do koalice? Víte, já jsem zjistil jednu poměrně potěšující věc. Pan Andrej Babiš v podstatě veškerá témata, které my jsme říkali třeba na interpelacích, tak on je převzal za své. Takže já předpokládám, že procitl, zjistil, že náš program je velmi dobrý a osvojil si ho. Já to beru. A samozřejmě pro případnou koaliční spolupráci je to velmi dobré, protože pak máme opravdu velký přesah. Takže teoreticky by to zafungovat tedy mohlo. Dobře, Radku. Mělo by to zafungovat a myslím si, že pan bývalý premiér je natolik inteligentní, že to ví. A že ví, že by v nás měl velmi dobrého partnera. Tak budeme v to doufat. Ono snad i ta spolupráce s Kiklem a Orbánem ho doufejme posunula trošičku někam jinam, trošičku k lepšímu. Mně nezbývá, než se s váma rozloučit. Já děkuju, že jste se mnou přetáhnul dnešní vysílací čas. Děkuju moc za to, že jste si ten čas udělal. To vysílání bylo perfektní dneska a já se budu těšit určitě na další vysílání, které si spolu naplánujeme. Já mnohokrát děkuju a ještě jednou děkuju za ten prostor, který jsem tady na Svobodném rádiu dostal a říkám, já věřím tomu, že tím, jak Andrej Babiš přebírá náš program, takže vlastně SPD je tím lídrem té vlastenecké vlny a v
budeme schopni spolupracovat skutečně na tom, abychom vyvedli Českou republiku z té krize, kam ji dostala Fialova vláda. A on tam má taky velmi, velmi dobré lidi, takže předpokládám, že by to mohla být obdoba toho, co je na Slovensku, a ten směr skutečně by se měl jednoznačně změnit. Mm-hmm. Ještě jednou děkuju a přeju všem posluchačům Svobodného rádia i Zdenkovi Chytrovi, který opravdu dneska špičkově moderoval, tak přeju krásný zbytek dne. Tak jo, Radku, děkuju moc, mějte se hezky a naslyšenou. Naslyšenou. Tak, vážení a milí posluchači, to byl dnešní host, pan Radek Koten z SPD. A mně nezbývá taktéž, než se s vámi rozloučit, popřát vám krásnou dobrou noc a nebo příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia. Já se s vámi budu těšit na slyšenou opět příští středu.